Díky, že jste přišli, je super tady vidět tolik známých tváří, protože není na to se strapni před svými přáteli. Já jsem tu prezentaci dokončoval, skoro ji tvořil ještě dneska ráno ve vlaku. Takže jsem nestihl použít jiný fond než Comic Sans. Teda vlastně Comic Sans verze 2.0, takový trochu lepší. Neukecám to, veď. Ale je fakt dobrý, si myslím. Tak jo, představte si, jak vypadal váš první den v práci. Takový ten onboarding. Jo. Většině firem to vypadá tak, že bez vás ten boss, teď vás prde všema všema krokama. Někdo to trvá i týden, že jo? Někdo trvá i 14 dní. A když jsem přišel do Sushi Bakers, tak jsem ráno podepsal nějaký papíry, převzal jsem noťas u ajťáku a přišel jsem za bosem, že jo? Jdu za ním a říkám čau Edo. A on říká čau. Tak co je týmy znáš? Říkám, znám. Přístupy do nástrojů, co používáme, máš? Mám. Tak co tady chceš? To je jako taková dost nepříjemná situace, protože vy víte, že ten váš šéf jako očekává, teda, že vy víte, co máte dělat, ale vy nevíte, co máte dělat a nechcete znemožnit teďka ten první den, že jo? Tak jsem to jako okecal, říkám, hej, takový ty jako firmní standardy, ne, jakoby zájemní očekávání, nedorozumění, blablabla. A on říká, hele Martine, já jsem tě nenabral, abych ti říkal, co máš dělat. Jo. Já věřím tomu, že jsi schopný tu práci dělat dobře a když budeš nějaký problém, tak se to mě pouč. Když to bude větší rozsahu, tak to spolu zkonzultujeme. Rozhodně mi Azonu nechoď a neptej se pořád, jako nech se věci schvalovat, neposílej mi e-maily nějaký v kopii, mě tady ty věci nezajímají. Jo. Jedině, když přijde na finance, tak jo, to prostě musí jít přeze mě. Říkám, super, tak se začal jako pracovat, že jo. A zase budu trošku přeskakovat. A dělali jsme s těma týmama různý jako pokusy, teď já jsem vlastně řekl, co dělám. Já jsem vedoucí vývojářů Sushi Bakers, nebo některých týmů. Takže jsme udělali pár různých experimentů. Některý vyšly, některý nevyšly, poučil jsem se z toho. A teď Sushi Bakers to není úplně tak, že by každá ta vaše pracovní pozice byla úplně jako striktní. My jsme hodně takový organický tady v tom a je docela běžný, že ty lidi občas jako dělají něco jiného, než vlastně je přímo ta jejich pracovní pozice. Takže když na to přišlo a byl potřeba nějaký produkťák, tak jsem dostal produkťáka. Když bylo potřeba pomoc u HR, tak se pomáhal u HR. A protože jsem byl taková občas dívka jako pro všechno, dokud se to drželo právě v rámci nějaký tý, ještě dokud jsem vlastně neohrozil ten hlavní význam tý z mojí práce. Ano, časem jsem začal dělat větší experimenty, začal jsem zvát vlastně úplně cizí firmy k nám do práce a dělali jsme nějaké jakoby konzultace, bavili jsme se o tom, jak oni vyvíjejí software, jak my vyvíjejí software. A občas jsem organizoval i veřejné meetupy pro vývojáře. A občas jsem přišel 50 úplně cizích lidí a vlastně ani jednou jsem to nekonzultoval s tím svým šéfem, jo, protože my jsme měli mít nějaký one-to-one, že jo, a ty se vždycky přesouvali. A přesouvali se tak často, že vlastně já jsem měl s ním one-to-one asi jednou za čtvrt roku. A když přišlo nějaké schvalování, píšu, hele Edo, budu dělat tady ten meetup pro veřejnost, bude tady spoustu cizích lidí, se s tím v OK. No a týden po akci mi Eda píše, že jo, v pohodě. Jo. Takže ono jako by to úplně nešlo, tady ten způsob jako by nějakýho command and control. A já jsem najednou zjistil, že zpočátku jsem až skoro jako panikář, protože jsem měl strašně moc jako osobní svobody. Já jsem teď cítil, jak pluju v tom systému vlastně. A vlastně nikdo mi jako neříká, co mám dělat, nikdo mě nekontroluje, nikdo mi jako by... Prostě já jsem měl pocit, že jsem učil skoro úplně cokoliv, ne? To bylo nevěřitelné. Ale ten cítíte to množství té odpovědnosti, no vlastně vy prostě děláte a očekáváte nějaký výsledek a když vám nikdo nic neříká, tak se nemáte na koho vymluvit, že jo? A to je vlastně hrozně zvláštní stav, protože na to ty lidi nejsou úplně zvyklí, bo a já jsem určitě v té době ještě nebyl. No ale po čase jsem si uvědomil, že to je úplně super, že? Protože já dělám to, co mě baví. A ta práce mi dává jako smysl. Jo. A najednou mi ta práce byla mnohem víc, než když mi někdo předtím jako říkal, co mám a jak to mám dělat. Někdo mi jako definoval prostě nějaký standardy a já nevím, jako co všechno. V podstatě veškeré ty moje slidy tady jsou jenom nějaký citáty mimochodem, takže já to vždycky budu tak jako přeskakovat. A se tím můžete inspirovat, pokud vám to přijde jako zajímavý.
No celý tady ten systém, že to stojí prostě na té důvěře. Jo, když tam není ta důvěra, tak, tak to nemůže fungovat. A, no nevím, jestli jste někdy slyšeli o takový témata jako svoboda práci, holakrasy. Jsou takový ty moderní způsoby řízení, že tak jako řeknu, kdy vy těm lidem dáte tu volnost, řeknete jim, co je ten cíl, co od nich jako chcete. A oni se tak nějak jako zorganizujou. A když spoustu lidí samozřejmě to přijde jako hrozný punk, jo. Tady se řekne, každý dělá prostě všechno, že jo, nemá to žádný pravidla, jak asi ty lidi můžou takovým nějakým způsobem fungovat. Jenže tohleto právě, my fungujeme social bakers, to je podle mě ta zdravá forma té svobody práce. Vy jako víte, co máte dělat, že jo, ale nikdo vám nesazuje ruce, abyste mohli dělat ještě něco navíc. A vlastně ty vaše podmínky jsou jakoby responsivní a vyvíjí se tak, jak se vidíte vy, jak se vidí ten produkt, jak se vidí ty týmy, jak se vidí ta organizace. A to je vlastně to, ta zdravá míra té svobody, a kde vlastně se často láme chleba u těch ostatních firm, který tomu přistupu obráceně, že jo, kde ta důvěra chybí. Kdy funguje stylem, že někdo udělá chybu a ta firma nevěří těm lidem a chce se pojistit, jestli to znovu nezopakuje, tak nastaví nějaký pravidla, že jo. A pak je tam nějaký produkt, nějak si vyvíjí, tam nějaký tým, nějak pracuje. A vy chcete mít jistotu, že vlastně to máte všechno pod kontrolou, tak stavíte nějaký proces, abyste si zajistili, že ten prostě to delivery, to doručí to, co jako očekáváte. No jenže, teď nedej bože, abyste to ještě navázali nějaký metriky, že jo? A nebo abyste ty metriky navázali nějaký bonusy a hodnocení těch lidí. Protože vy potom zjistíte, že vlastně ty lidi odcházejí, ty, co udělali chyby, ty odešli, ten produkt se změnil, ty týmy se změnily. Nedej bože, třeba se taky odehraje celá prostě generace, se úplně změní a ten proces a perla pořád zůstávají, že jo? A nejednou zjistíte, že on to přestává fungovat, protože ty lidi už jako necítí takovou tu přirozenou podporu pro tu existenci těch jejich role v té práci. Že najednou začínají najímat, nebo když nabírají lidi, tak nabírají nějaký spíš jakoby průměrný lidi, protože cítějí ohrožení té svojí pozice a nechtějí někoho dobře zářit víc, než září o ně, že? A tím začíná jako degradovat celá ta kvalita vlastně té kultury, ta kvalita těch znalostí. Všechno to je prostě jakoby střemhlav dolů. A to začíná se stávat nějak průměrným. A to je podle mě hrozně jako nebezpečný, protože to můžete vidět na všech těch velkých firmách, jak zkosnatili, jak přestali být schopný inovovat, jak se přestali být schopný někam posouvat dál. A jak je to vlastně jenom taková banda šedých myší, když to jako přežinu. Proto dneska jsou to půl ty startupy, protože tam je to právě naopak, tam lidi cítí tu dynamiku, že jo? Tam cítí, že doručují nějaký výsledky, že nevyplňují jenom nějaký tabulky, že neřídí jenom nějaký proces. To je přesně tam, kam se dostanete, když lidem přesnete věřit, že se tam jdete do toho procesu, těch pravidel a všichni řeší už jenom tu operativu. A já začnu tady Netflixem, protože to je mi vůbec asi firma kulturou nejbližší. Já nevím, jestli někdo z vás ví, jak Netflix vůbec jako začínal, jo? Dneska to vysvětná každý, dneska je to prostě streamovací služba filmů, jo? Ale viděl by někdo z vás, jak vlastně, co byl ten původní biznis Netflixu? Ruku nahoru, kdyby náhodou. Kazety. Oni prodávali, ale taky pronajímali DVDčka. Ale oni je posílali poštou, jo. Vy jste si na internetu prostě zaregistrovali nějaký film, oni vám ho poslali v obálce, vy jste se na něj podívali, pak jste v obálce poslali zpátky, jo. Tak vypadal pronájem filmu před nějakými asi 10 lety. Dost jako šílený, si myslím. Ale dneska samozřejmě už je to něco jiného. Že on byl rok kolem nějak 2005, v té době vznikl YouTube, nebo začal vznikat YouTube, a Netflix už cítil, že ten business model začíná trochu zadrhávat. Že se potřebuje někam posunout dál a vidělit tu budoucnost právě v tom streamování toho videa, že jo. Takže si představte, že tak víte, že máte zhruba nějaký okno 2 let, než se, abyste se někam jako posunuli, abyste to řekli nějakou novou službu, než prostě vás úplně dožene ta konkurence, která dohánila Netflix hrozně rychle v té době. Máte zkusit úplně něco jako novýho, jo. Teď to je vlastně
tak vy co, tak budete muset najmout spoustu nových programátorů, jo? Budete muset tvořit úplně nějaký nový department, protože do té doby to bylo akorát nějaký pošťáci v podstatě, jo? A s tím souvisí otázka scale-u. To jakoby narůstání té firmy. Oni tehdy vlastně byli firma o nějakých, já nevím, to teď plásnu asi 50 lidech, možná stovky nebyly asi tak velký. No teď víte, že spolu to HR venu narostete dvakrát tolik. Jo? Teď, když narůstá ta firma, tak dostate takový složitost té struktury, té komunikační, jo? A tím zároveň jakoby klesá ten poměr těch talentovaných lidí a těch jakoby, fakt jakoby schopných lidí v té firmě. A ve výsledku tam přibývá nějaký chaos. Jo? No a teď lidi jako nechtějí pracovat v chaosu, jo? Ty lidi radši se zamknou do nějakého procesu právě, aby se tomu chaosu vyhnuli. No ale to vy nechcete, víte, že máte ty dva roky a že musíte se hýbat strašně rychle dopředu, musíte dělat nové věci, musíte být kreativní, jo. Ale zároveň musíte jako mít, mít hodně lidí a teď tady máte prostě tady tu šablonku, který víte, že prostě jak to statisticky funguje. Takže jakoby co s tím? Ale když si jako představíte vlastně člověk, který to navrhoval tehda, nebo teď nad tím přemýšlel a říkal si, tyjo, já vlastně vůbec nevím, co budu dělat. Jo. Já vím, že musím nabrat 100 nových lidí, což jsou úplně lidi, který já vůbec neznám, protože já jsem si říkal, že se s tím druhým lidí a teď mám nějaký programátory, vůbec nevím, co mám od nich očekávat. Ne, mám proto na své procesy, mám proto své nějaký KPIčka, já vlastně vůbec nevím, co mám dělat. Jo. Já jenom vím, že potřebuji tady mraky nových lidí, který mi vytvoří nějaký produkt a já ani netuším jak. A vlastně mi dokážu ani říct pořádně co. Protože jediný, co vím, že mají streamovat to video. No a tak si řekli, OK, no tak asi prostě jediný řešení, jak z toho ven, je najmout ty nejlepší lidi a říct jim, ať nám řeknou, jako, co máme dělat, protože jenom tak se dostaneme tady do toho vektoru, kdy jak narůstá komplexita toho systému té firmy, tak ale je to pořád pomalejší, než se řídí to množství toho talentu v té firmě. A to může být to asi jediná cesta ven z toho. Takže co když fakt jakoby naberem spoustu nových lidí, kterým dáme obrovskou důvěru, jo. A dáme lidi, kterých víme, že jim můžeme věřit a věřit jim prostě budeme, jo. A nebudeme kontrolovat nějakým procesem, nějakýma metrikama. Prostě, hele, tohle to je to, co potřebujeme udělat a vy nám poradíte s tím, jak to můžeme udělat. Tak si řekl, OK, to je ta cesta, nabereme ty nejlepší lidi a vytvoříme podmínky pro to, aby tyhle ty lidi fakt mohli fungovat, jo. Ono je zajímavá statistika, že ten nejlepší vývojář bude vždycky dvakrát výkonnější než průměrný a 10x kreativnější, když se řeší nějaká nová úlaha, než ten průměrný, jo. A to oni věděli, že to je prostě ta cesta, jo. Že tudy musí jít, i když pořádně nevědí, co to jako bude znamenat pro ně. No a teď vlastně, co to jako znamená vytvořit prostředí pro tyhle ty high performing prostě zaměstnance. Tak v první řadě to určitě jako nějakým způsobem ty lidi motivovat. A teď většina otázka, že jo, jak vlastně budete motivovat vývojáře, jako co? Teď někdo zkouší prostě, já nevím, ty fotbálky, někdo zkouší nějaký bonusy, někdo zkouší, kdo ví co ještě. Oni věří tomu, že když těm lidem dáte do ruky hodně zajímavý produkt, projekt, něco, co pro ně bude výzva, něco, na čem se sami budou učit, něco, co je fakt bude bavit dělat, tak to je ten hlavní motiv a víc nepotřebujou. To je ta radost té práce. A takový to používání těch bonusů, jakože na konci roku, když jsi dělal na 100%, tak dostaneš tady ten bonus. No to je hovadina, protože oni chtějí lidi, kteří budou vždycky dělat na 120%. Tak proč by prostě tam měli lidi, kteří nebudou dělat ani na 100. Jo, takže bonusy tady tu chvíli vůbec nedávají smysl vlastně. Že kašleme na bonusy. Místo toho, chceme ty nejlepší lidi, tak jim dáme ty nejlepší prachy prostě. To pro ně udělat můžem. Jo. Co se s nimi oni udělají, to už je prostě jejich věc. Ten motiv je to, že budou dělat tu práci, protože jim mají rádi, protože to baví, protože se posouvají někam. No dobře, tak máme tady motivovaný a teď jakoby co dál, jo. Tak my musíme taky říct, co mají dělat. A teď my jim nechceme říct, ale jak to mají dělat, že protože my to ani nevíme. Takže my jim chceme říct ten cíl. A to, jak se tam oni dostanou, to už je prostě na nich. A jestli budou používat tady ty nástroje, nebo tady ty nástroje, a jestli budou používat tady ten proces jako Scrum nebo něco jiného, tak si řeknou oni, že jo. Potřebují pracovat z domova, protože je to pro ně pohodlnější, můžou se soustředit, anebo musí být v té kanceláři s těma dalšíma lidma, aby byli v týmu.
nebo musí být vždycky na jednom místě, musí cestovat prostě mezi Amerikou a Evropou, aby ty lidi potkávali osobně, protože jim netislak nefunguje. To si musí říct sami, že jo. Ale hlavní je jim dát nějaký ten kontext. Říct jim, hele, tohle je to, co potřebujeme udělat a proč to potřebujeme udělat. A místo, aby jsem přemýšlel, do čeho budeme investovat, jak jakoby investovat do nějakých měřících nástrojů a do nějakých procesních nástrojů, tak radši investujeme do toho, jak jim poskytnout co nejlepší, největší transparenci a co nejlepší kontext té práce, kterou oni potřebují udělat. A oni v tom zašli až tak daleko, že pokud ten zaměstnanec udělá chybu, tak je to chyba jeho vedoucího. Protože buď špatně poskytl ten kontext, anebo udělal úplně špatný nábor a prostě nabral člověka, který evidentně nezapadá do toho. Jo, ono je to asi takový extrémní, ale je to prostě o tom směru, kterým oni přemýšlejí. No a teď oni vědí, co potřebují udělat a jsou namotivovaní a ještě jim musí vytvořit ty podmínky pro to, aby to začít dělat mohli, že jo. Dát jim tu svobodu. A já jsem řekl, že oni si teda vybírají ty nástroje sami, vybírají si ten proces, kterým budou pracovat, jestli budou dělat z domova nebo tak. Netflix to vůbec jako nesleduje. On nesleduje, kolik hodin jste odpracovali, to se nikam neloguje. Oni nesledují ani, kolik jste si vzali dovolený. Jo? Prostě proč, tak jako pokud nesledujeme, jestli ten člověk pracuje z domova nebo z kanceláře a kolik hodin, tak proč budeme jako sledovat, kolik si bere dovolený. On si to volno vždycky vždycky nějak, jako nějak vezme, že jo? Tak to je metrika k ničemu. Takže každý má tolik dovolený, kolik potřebuje. A v tom tý důvěře jdou tak daleko, že oni nesledují ani expenses, jako náklady, který ten člověk má s tím provozem té své práce prostě. Já nevím, letí prostě do té Prahy z toho New Yorku a je na něm, jaký hotel si bere. Jestli to bude economy class prostě, nebo to bude business letadle, jo. Jestli chodil na obědy, já nevím, tady do Ambiente, nebo tady na párek v rohlíku. Prostě ta důvěra je maximální. A samozřejmě ve chvíli, kdy my jako firma zjistíme, že tomu člověku už nemůžeme věřit, tak sorry, jako nepatříš, nespáš další kultury, nemáš tady co dělat, ale jinak jako nebudeme řešit tu operativu. Prostě věříme, že jsi jednal v zájmu té firmy a to je heslo. Jednej v zájmu, nejlepší v zájmu Netflixu a my ti to prostě proplatíme. A dlouhodobě tohle tu svobodu chtějí spíš podporovat a zvětšovat, než aby hledali způsob, jaký omezovat. Protože věří tomu, že tohle je ta cesta, která přiláká ty lidi, kteří chtějí myslet kreativně, kteří chtějí být inovativní, kteří chtějí ty věci posouvat dál. A v dlouhodobém horizontu se mi to prostě vyplatí. A já uzavřu Netflix tady vlastně citátem, ale je to přímo bod výtažek z jejich seznamu hodnot. Tady prostě říká, že nejlepší kultura nejsou žádný prostě espresso bary, party, fotbalky, krásný kanceláře, výřivka na střeše třeba, že jo. Na nic nerážím. Ale že to jsou právě ty skvělí kolegové, o kterých se můžete jako inspirovat, který vás posouvají dál. Ne, vůbec ne, jste rýbí nenarážel. Hele, další firma, o které budu mluvit, je Facebook. Viděl někdo z vás The Social Movie? Vlastně ten příběh o tom Facebooku? Ruku nahoru jen tak. Jo, super. Tak ta moje prezentace teď pokračuje v podstatě na tom, kde ten film jako skončil. To znamená, vy už jako víte, že, to byly, že oni byli hrozně cool a investoři začali přicházet a tak. A tohle to já navážu. Oni když začali, což bylo nějaký rok asi 2004, tak by byli schopni za rok vyrůst na uživatelskou základnu o velikosti 1 milionu. Jo. A my se bavíme ale o webu, který je neuvěřitelně triviální. On naprosto neprovatelný s tím, co má dneska. To byl v podstatě katalog profilů. Jo. A já nevím, jestli se bavíte z toho filmu, ale nevím, kolik je to pravdy. Oni tam jako teda říkali, že vlastně ve chvíli, kdy tam člověk byl ten svůj status, jestli je single nebo ne, tak vlastně to nevíc narostlo. A nevím, co je o tom pravdy, každopádně udělat jakoby milionových uživatelů za rok je prostě úplně novýho projektu, úplně něco neuvěřitelného. A co bylo taky neuvěřitelné, že oni už vlastně od začátku měli nějaký fungující business model. Jo. Oni zobrazovali úplně primitivní takovou displejovou reklamu, říkali tomu plakátky. A vlastně už v tom prvním roce jeden z jejich největších zákazníků, čau, byl Apple, který tehdy platil dolar za každého fanouška jejich skupiny měsíčně. Říkám skupiny, protože oni to, co známe dneska z nějaký stránky, to tehdy vůbec nebylo, tehdy byly prostě skupiny, tehdy jako ten Facebook ještě na nic moc nehrál, to fakt jako nic neumělo.
No a tak si řekl, ty investoři si řekli, to je super, tak pojďme do té firmy jakoby zainvestovat. Pojďme jim vytvořit podmínky, aby mohli strašně narůst, protože se bavíme o takový té bublině, kdy teda bylo hrozně cool vlastně vytvořit startup, který bude mít miliardy uživatelů a žádný business model. Protože ten business model se vždycky nějak najde, že jo. Že tam začali lejt prachy úplně neuvěřitelným způsobem. A to proto, aby ta firma prostě vyrostla, aby vybudovali spoustu nových funkcionality, protože už tehdy bylo hodně té konkurence, že byl nějaký FriendFace a MySpace a LinkedIn, nevím, jestli to vůbec vidíte, vlastně LinkedIn byl úplně první sociální síť, takže už tehdy se jako konkuroval Facebooku, protože bylo to docela hodně a oni věděli, že musí vytvořit spoustu nových funkcionality, aby získali ještě větší klient, uživatelskou základnu a prostě vyrostli tak, jak si to ty ostatní investoři představují, že? A zanechali tu svoji konkurenci v prachu. A že to bylo fakt hodně. Jo? Ono se bavíme třeba o, teď má zpráva těch fotek, že? Teda tam do té doby vůbec nebyla, nějakých alb, teď jako detekce obliče, tagování přátel, vytvoření veřejného apíčka, aby se to mohly napojovat jakoby další aplikace, vytvoření mnohem lepšího systému pro tu reklamu, kontextovou nějakou, stránky, takový jako veřejný profily pro ty firmy a nějaký nástroje pro jako zprávu toho obsahu tam a nějakých analytik. Prostě bylo to strašně moc, čeho potřebovali jako vytvořit. No ale teď, jako, to se Sando jako řekne, že jo, pojďme udělat hodně věcí znova. Tak i když seženete ty vývojáře a i když prostě projdete tím porodem, jako prošel ten Netflix na začátku, tak stejně se potřebujete jakoby pohybovat strašně rychle a teď tady je jedna taková jako protichudná síla, která bohužel tohle to trochu omezuje. A to je kvalita, že jo. Protože jako všichni bychom chtěli dělat, mít jako kvalitní produkt, ale on nás to prostě hrozně brzdí. A Facebook teda všel tady s tím sloganem vlastně Move fast, break things. Protože ono kvalita, to máte těžký s tou kvalitou. Kvalita je relativní záležitost. Jinak ji vnímá uživatel, jinak ji vnímá ten developer. Jo. A náklady na dosažený jakoby nějaký perfektní kvalit, jako dokonalýho stavu, rostou exponenciálně. Jo. To máte prostě víc testů, víc testrů, víc času strávit na nějaký jakoby maintenance, jsou tam nějaký, je tam víc procesů, potom jste opatrnější v tom vývoji, což vás pomaluje. A to jsou přesně věci, které jakoby přesně nechcete. Jo. Navíc Facebook, kdyby věnoval větší pozornost nějaký opravy bugů, tak určitě to najme mnohem menší množství takových těch kreativních a velmi schopných lidí, protože ty talenti, oni chtějí vytvářet nové věci, oni nechtějí jako opravovat bugy, že? Proto prostě nedělají to programování tak dlouhou dobu. Takže OK, no, tak se prostě rozhodli a pojedeme prostě rychle. Nebudeme to dělat úplně kvalitně, tak jako dostačujícně. A vy si můžete, já nevím, jestli si někdo z vás pamatuje Facebook asi před, já nevím, plásnu 5-7 lety, to byla naprosto nepoužitelná aplikace. Jo, to vypadalo pokaždý, když se to načetli, že jo, každou chvíli tam nefungovalo. Vidíte, ty věci fungovaly nějak jinak, to prostě, každý si z toho dělal legraci už tehdy, to bylo úplně neuvěřitelný. No ale oni jako věděli, že to úplně řešit nemusí, že jo, nejsou žádná banka, takže OK, pojedeme prostě rychle. A cesta k tomu, jak se pohybovat rychle, je automatizace. Nebo jedna z těch cest určitě. Protože co vás nejvíc brzdí, jsou dvě věci. Je to manuální práce a je to nějaká závislost na ostatních. Jo. Sami to znáte, když prostě musíte s někým spolupracovat, tak čekáte, že vám ten člověk odpoví, prostě, než se nějak dohodnete, možná se dělá nějaký meetingy, prostě vždycky je to rychlejší, pokud jste schopni si to udělat sami. Ano, krásně je to vidět na tom, jak oni optimalizovali tyhle tu práci v jejich datacentru. Oni mají 25 000 serverů, jo. Nebo měli, já nevím, prostě před pár lety, to asi určitě jako roste, že ohromný číslo. A tam zatím prostě hrozně manuální práce, to se pořád něco jako rozbíjí, něco je potřeba restartovat, je tam mnoho nějakých fails jako pozitiv, nebo nějakých prostě falešných hlášek, protože něco nefunguje, potřebujete něco přeinstalovat, to je prostě nekonečná práce, že by byla nějaká jako by super složitá, ale je prostě strašně moc, ale je prostě hrozně manuální. No a teď běžně jakoby v tom industry standardu je to, že máte nějakého jednoho technika na asi, nevím, 300 serverů, já teď si jako trošku to stám jakoby z prstu. A oni si řekli, hele, to prostě, to není ta cesta, že jo, my chceme, aby ty lidi byli schopni se připravit na to, co nás jako čeká v budoucnu. Aby nám v podstatě otvírali dveře, aby byla jako ta rolba, že jo, která nám udělala tu cestu.
a není kdo dobře hasit požár. Jo. My nechceme tady žádný opice na hasení požáru, jako proto do těch lidí neinvestujeme. A tak vytvořili systém, který v podstatě je schopný se o sebe sám postarat. Jo. Je tam ohromná míra automatizace, ono to sleduje, ťuká si to ty servery, jak to funguje, nefunguje. Když je potřeba to restartovat, tak se to restartuje, samo přeinstaluje, blablabla. A oni se dostali tak daleko, že na těch 25 000 serverů jim stačí jeden jediný technik. Tady přijde, zjistí OK, tak tady to prostě zhořelo, no, tak tu už musím měnit hold sám, jako nejezdí tam žádný, ještě tam nelítají ty drony, které by to jako vyměňovaly. To možná přijde časem. A to je podle mě prostě jako neuvěřitelný. No tak to je ten hardware, oni takhle ale automatizovali vývoj toho softwaru. A teď pro ty, kteří úplně nejsou úplně zas běhlí v tom, jak to běžně chodí, tak když vezmu taky trochu rigidní scénář, tak máte produkťáka a ten zadá tu práci tomu vývojáři, ten to skonzultuje s nějakým architektem, udělá to, pak to dá tomu testerovi, ten to otestuje, řekne OK, je to v pohodě, dá to někomu, ten to pustí do produkce. No a ne hned, protože tam je nějaký jakoby, release třeba měsíční, že čeká. Nedej bože, aby se v tom cyklu stranila nějaká chyba, jo. To potom přidání obyčejného tlačítka trvá třeba 3 měsíce, že jo, protože se to pořádně takhle jakoby cyklí, šílený. A oni řekli, OK, tak my to prostě chceme maximálně zautomatizovat, co pro to můžeme udělat. Tak když jste to udělali jako na začátku, že prostě mají nějaký zásobník práce, který už je jakoby specifikovaný, a ten programátor si to sám hnedka bere. Takže nemusí čekat na toho produkťáka, až on si udělá část a tu práci mu zadá. Jo. Pak ta odpovědnost za tu codebase je sdílená. Takže tam není žádný architekt, který říká, hele, tak to budeme prostě dělat. Ne, vy to prostě uděláte tak, jak uznáte, že nejlepší prostě na vás. Testy tam neexistují. Testy si dělá každý ten programátor sám. A release se do produkce taky sám 2x denně. Takže Nenu získává jakoby, tu možnost fakt dotáhnout od začátku do konce a na nikoho nemusí čekat. A teď samozřejmě, aby tohle to mohlo fungovat u produktu, jako je Facebook, který má prostě, já nevím, 30-40 milionů řády kódu, který má asi 2000 vývojářů nebo kolik, určitě to jsou tisícovky, a který, kde chcete, aby ty lidi byli schopní releaseovat třeba fakt několikrát denně, tak proto je hrozně klíčový mít dobrý automatický testy. A teď každý z vás možná napadnou, nevím, kdo z vás je třeba programátor, ale unitsky a integrační testy, to si píšou ty programátoři sami. A pak vy potřebujete další testy, které to ještě pojištějí. Vy potřebujete testy, které vám budou zjišťovat, jestli třeba ta performance toho produktu se nezměnila od té doby, co se tam pustila ta feature do produkce. Jo? A to oni samozřejmě mají. A taky mají behaviorální testy, testy, které sledují, jak se změnila interakce s tou danou featureou od té doby, co se jako releasenula ta feature. A když se ukáže, že minulý pondělí v tady ten čas prostě, tam bylo mnohem více lajků, než je tam teďka, tak je to něco podezřelýho a spouští se alerty. A potom jsou další testy, má se jakoby statická analýza toho kódu a podobně, prostě cokoliv, aby zajistili, že ta kvalita bude co možná nejlepší, jak to jenom jde, v rámci té nějaké automatizace. No a tím oni docílili, že vlastně můžou říct, hele, ty jako programátor u nás, jsi zodpovědný za tu práci. Od začátku do konce prostě. A tím se mnohem líp bude nějaký ownership, že jo? Nějaký jako vztah k té práci, protože jenom víte, že to je fakt jakoby na vás, že to bude tak dobrý, jak vy to uděláte. A nejde to jako, že to prostě uděláte a teď toho někomu hodíte jako horký brambor a nějak se s tím prostě poraď. Takže mám tady ty poznámky, tyjo. Já bych byl úplně ztracený. Ono samozřejmě jako není dokonalý. Těch automatických testů je tam mraky, ale stejně se stává, že tam je nějaký třeba 100-200 rollbacků denně, jo, nebo různých cherry picků, protože ta funkce se vrací zpátky. Ale jsou to jakoby automatický změny, nejsou to žádný velký kusy práce. A ta, řekněme, trochu pochromaná kvalita je daň za to, že oni fakt jsou schopní reagovat velmi rychle, posouvat ty věci a mít velmi agilní biznis, pokud jde o nějaké jako změny. Tak jak jsem na tom časově? To není možné, že mluvím 12 minut, ne? Tady 28, tady mám 12. To je jaký rozbitý tady. Hele, tak já když mám ještě 10 minut, tak já možná jenom tady, a když jsem to neplánoval, že zmíním Amazon.
Hej, doteďka to byla taková vlastně všechno jako pozitivní, super, že jo, a to, teď se můžete inspirovat. A Amazon, a já to jako nechci hodnotit, trošku jako jiná kategorie. Protože všichni znáte Amazon v podstatě jako firmu, která, kde můžete jako něco jako nakupat, nějaký v úzovkách velký e-shop, že jo. Ale ono, to jako není jednoduchý e-shop. Oni začali jako e-shop s knihama, ale rozrostli se úplně neuvěřitelnému katalogu zboží. A nejenom to co jako spoustu lidí ani nevidí, protože nejsou třeba ITáci, je mraky dalších služeb, které oni dělají pro vývojáře, spoustu různých nástrojů, že jo, AWS, tak to je ohromný balík věcí. Další supportní nástroje, pak tam mají různý Kindle, mají tam, myslím, že Alexu, že jo, takový ten jejich nějaký hlasový, prostě spoustu dalších jakoby, produktů, které oni dělají. A to je strašně moc inovace, za poměrně jakoby krátký čas, jo. A ono to není zadarmo. A ten důvod, že oni byli také schopni rychle se posouvat, je, že mají kulturu, která je neuvěřitelně orientována na výsledek. A tam to začíná být úplně zajímavý. A já bych, než, jakoby, abych vám vysvětlil vlastně úskalí té kultury, tak začnu jedním příběhem, a to je příběhem toho zakladatele. Jeffa Bezose. Jeff, když mu bylo 10 let, tak si zkalkuloval, že jeden prásk cigarety vám ještě sebere pár minut života. No a Jeff jako byl líbarej možná jakoby analytik a matematik, ale nikdy nebyl úplně jako člověk, který by byl empatický. A tak přišel svojí babičkou a ta prostě už na sklonku svých let, že ho počítala poslední roky. A on za ní přijde, bohužel kuřačka, že to dneska schytala, říká, hele babi, ty díky tomu, že už kouříš, takovou dlouhou dobu jsi připravila o 10 let svého života. Jo. To je taková trochu jakoby rána do srdce, jako když víte, že počítáte každý rok a jste rádi za ten každý rok s tím vnoučkem a on prostě řekne na férovku, ale sorry, jako, má se ho vydržet do puberty, ale nevydržíš, to je to tvoje chyba. Jo. A to je prostě člověk, který jako chodí přes mrtvoly a je neuvěřitelně ambiciozní a vytvořil firmu, která je přesně odrazem tady té osobnosti. On se nikdy nespokojil s nějakým jako průměrem. On prostě vždycky chtěl po všech to nejlepší. A vytvořil prostředí, kde ty lidi vyloženě podporuje k té rivalitě. Kde podporuje k tomu, aby když máte nějaký meeting, aby oni šli prostě hlava nehlava po sobě a šli po těch svých názorech a argumentovali se takovým způsobem, že ty lidi kolikrát vychází z těch meetingů úplně v pláči, protože prostě to nezvládli, to množství té kritiky, který se na ně valí. A on říká, jo, do nich prostě, pojďte všichni do sebe, prostě, uděláme jim pořádný mlýnický kameny, jo. To je to, co my chceme, protože tady z toho vzejdou ty nejlepší výsledky, jo. Respektive, tady z toho nikdy nevzejde nějaký pochybný průměr, tady z toho vzejde to, co je skutečně jakoby objektivní, konstruktivní, ale čemu můžeme stavět dál. A oni říkají, když se podíváte na jejich stránky, tak tam je nějaký náborový video a oni jako bez okolku říkají, hele, této prostředí prostě není pro každýho, buď vám to sedne, anebo nesedne. A jenom vyberu pár takových případů nebo příkladů z praxe, který mám teda z druhé ruky, z nějakých článků, nevím, kolik je na tom pravdy, ale jestli jo, tak mi to trochu děsí. Tam docela příklad, příběh jedný zaměstnankyně, která měla rakovinu a teď musela na chemo a takové různý prostě záležitosti, to není rozhodně příjemný, že jo. Ale i tím pekem, kterým si prošla, tak přesto si řekla, OK, já se tam prostě vrátím do toho Amazonu, jo. A vrátila se tam a ten její šéf říká, hele, nebyla tady několik měsíců, performance toho projektu šla radikálně dolů a promíne se to prostě na tom hodnocení, sorry, jako měla tady být. Jo. OK. A nebo prostě další příběh zase, že svá mamina potřebovala prostě se vynaletil svým dětem, že jo. A teď normálně člověk by šel na mateřskou, tak ona ne, prostě ona bude pracovat, že jo, Amazon, tam se očekávají výsledky, super. Jediné, co udělala, že se domluvila se šéfovou, že tam nebude prostě od 8 do 8, ale bude chodit prostě do té práce na 7 a bude končit v 5, jo. Ale by měla bude dělat na 100%, jak je prostě možná. No tak šéfovi se to nelíbilo, ale schválila to. A za nějakých prostě pár měsíců začaly chodit negativní feedbacky, protože tam je běžný, tak tam je kultura, kde se lidi podporují k tomu, aby se neustále jakoby hodnotili a posílali si nějaké hodnocení na sebe těm svým šéfům. A dostala negativní hodnocení, že nechodí pořádně do práce. A ta šéfa za ní přišla a říká, hele, prostě ostatní to vidějí. A vidějí, že neděláš na 200% a já to prostě nemám, jak bych to obhájila. Takže buď budeš dělat na 200%, nebo se vůbec nechoď. Jo. Takže to prostředí není asi úplně ideální. Máš nějaký příklad i o chlapech? Ne, chlapy jsou v pohodě. Mám nějaký příběh programátora, který říkal, že může, že je tam hrozně spokojený.
Tak asi to je fakt jenom u těch ženských. Já jsem četl něco, co psal teda chlap nějakej, ten taky říkal, že byl spokojený, ale říkal, že běžně odpovídal ve 4 ráno na e-maily, kdy mu šéf psal odpověď, vyžaduje opravdu. Jo, tam se prostě očekává, že jdete na dovolenou a bude tam internet, takže budete při menším jakoby na e-mailu nebo na něčem takovýmhle. Protože když přestanete odpovídat i v noci, tak sorry, jako prostě no. Ale teď já neříkám, že to je ideální kultura, ale myslím si, že je dobrý se nad tím jakoby zamyslet. Vlastně co to obnáší vytvořit high performance kulturu, co to znamená vytvořit prostředí, kde ty lidi fakt, nebo ty nápady budou jako vznikat a ty lidi budou ty věci nějakým způsobem posouvat. A je tady cukr a bič a jsou prostě asi různý přístupy. A je dobrý se nad tím zamyslet, jaká změna v té kultuře nebo v tom procesu, v čemkoliv, prostě jaký dopad to výsledku může mít. Jak je to z tvého pohledu třeba z dlouhodobou udržitelnosti takovýhle kultury? Podle mě to jako je takový třičku impérium Alexandra Velikýho, který do jeho smrti rostlo, po jeho smrti padlo, v podstatě. Takový historiků nikdo by o něm nevěděl. No. Hele, já si myslím... Stavíme něco pro další generace. Já myslím, že je to trochu problém, jo, protože... tam prostě budou začínat třeba hodně mladí lidi, jo. Lidi, kteří mají energii, mají drive, nemají soukromý, nebo nemají mít tolik soukromý život v podstatě. Ale jsou ochotný dělat ten kompromis, protože vidí, mám tady Amazon a teď, když tady vydržím pár let, fakt zaberu, tak budu mít ohromný prostě jméno v tom CVčku, budu se o mě rvát, a jakože to tak teda funguje, mimochodem. A teď najednou to je prostě, když máte otroctví, že jo, prostě díky otroctví, najednou ta ekonomika hrozně rychle rostla, protože nějaký lidi byli ochotní dělat kompromisy. A v vozovkách dělat zadarmo, což vlastně tady dělají vlastně půlku toho svýho času zdarma. A teď nejenom díky tomu, co to začíná ohrožovat všechno ostatní. Všichni ostatní, kteří chtějí mít ty podmínky pracovní takový příjemný pro lidský, řeknu, tak tu chvíli ztrácejí dech, že jo. A to jenom má dramatický dopad na tu ekonomiku celkovou, světovou v podstatě. A asi je to jako nebezpečný, asi to otvírá otázku, jestli bychom se jako lidstvo neměli trochu zamyslet nad tím, jak vlastně chceme přistupovat standardně k té práci, abychom se navzájem jako neubližovali. A máš nějaký návod, jak jako tu kulturu jako jemně, nebo možná drsně měnit? Že jako třeba u nás v té firmy se to setkává s tím, že máš právě jako IT firmy, když jsou ty ITáci třeba zaměstnaný 15 let a oni mají jakoby tu svobodu, ale už je to spíš tak, že jí mají natolik, že vlastně už nepotřebují inovovat, že už to mají jako zaběhlý, mají ty rodiny, můžou si dělat jako co chtějí, nepotřebují se jako nějak posouvat. A pak do toho jako jsem přišla já s novým produktem a je to úplně jako zase jinde a ty naše kultury jsou jako odlišný, tak jako jak to teď, jak je probudit? Jako aby se z nich probudil ten zájem, jo, zase to dělat. Ne, jsme teďka řešili, jestli prostě jestli můžu koupit Maca, jako jediná výhodně bych měla Maca, ale prostě bylo mi doporučeno, že to mám dělat proto, aby ty vývojáři prostě slovy nebyly špatný, že já budu mít takovýhle privilegia, jo, prostě víš, jako, že tam je nějaká závist, protože oni jsou zvyklí na něco a já jim tam bořím jako firmní kulturu. Tak hele, jako jak je jině zmanipulovat, aby prostě přišli na můj stranu? Hele, tak ty jako nechceš asi někoho. Ty asi nechceš nikoho manipulovat, ty chceš kultivovat. Ty chceš kultivovat tu kulturu té firmy, že jo? A hele, nevím, ale když se vrátím k tomu Netflixu, ale když oni začali mít ty očekávání high performing kultury od těch lidí, tak oni taky vyházeli třetinu lidí, protože zjistili, že prostě nejednou už tam nezapadají. A občas hold, člověka se musí trochu to jako říznout, aby to nový prostě mělo prostor vyrůst. No. Ale ten náš holding má 4 firmy a průměrná doba jako působnosti v té firmě je třeba 10-12 let. A ITáci jako všichni vlastně. Jako v těch, a ty softwary pro toho vypadají, že? Já ty systémy. Já ty systémy. My máme takové průměr 10 let
Já třeba zase jsem z prostředí, kde jako se lidi točili, malá agentura, kde prostě neskutečným způsobem tam přešli lidi právě pro to, aby získali nějaké zkušenosti a pak utekli do korporátu s tím, že měli, s tím, že prostě se naučili nové technologie a zase jsem třeba řešil naprosto opačný problém, prostě jako neuvěřitelný bugy, jako to, že se vyvíjelo příliš rychle, takže já teďka třeba pracuji pro jeden startup, kde naopak já musím ty vývojáře krotit, jo? Že musím vyloženě prostě srát, aby aspoň trošku jako popustili uzdu té fantazie a drželi se zadání a nebyli až příliš kreativní, takže já fakt řeším třeba problém úplně opačního charakteru než to, co si tady říkal. Jo? Pro mě je to inspirativní, já to vám s tím všem jako znám, ale ono to chce zůstat někde ve středu. Hele, ono hlavně si potřeba uvědomit, co ty vlastně chceš, jako jo, o to. Že ty máš nějak, jako firma bys měla být nějakou, teď nazvu to vizí, co tím chci říct, že máš nějaký představu o tom, jaký je poměr té kvality a rychlosti a možná jakoby toho pracovního prostředí. A o to potom se musíš opírat dál, když komunikuješ jakoukoliv další práci. Jo. A může to znamenat, že budeš podporovat fakt takový, jakože hodně fakt jak bylej dál, prostě přístup, žádný stres. Alebo prostě budeš tlačit tu inovaci přes ty mladý lidi. A on všechno má svý pro a proti, musíš vědět, co chceš a proč to děláš, no. Hele, já jsem tady dostal svých 40 minut. Děkuju za vaši, že jste přišli, za tu diskuzi, která se tu otevřela. Když jste chtěli zůstat vysplnění, tak na LinkedIn. A nebo agilniakademie.cz, pokud byste chtěli vyškolit svoje Scrum Mastery, jestli nějaký máte, protože to je můj jako druhý biznis, který dělám. To je celou. Díky.